Petr Lukeš, Hnutí pro pravo 11. Já jsem tady vedl v rámci technické poznámky řeč o tom výběrovém řízení na zhotovitele a ptal jsem se tedy na to, proč není v materiálech to výběrové řízení, a tato otázka nějakým způsobem tady zapadla. Já se tedy omlouvám za svou zarputilost a obracím se znovu teda na pana Kárského, aby o tom pohovořil. Pane Lukeš, já myslím, že tak, jak tu otázku kladete, není technická, to není technická poznámka. Přihlašte se řádně do diskuze a na tu otázku vám bude odpovězeno. Nicméně bude vám odpovězeno, že všechny podklady, které jsou k dispozici, tak máte. Pan Kost, technickou.